Tak, zdravím všechny draky u dalšího dílu ze hry do Forest. Ano, věřím, že nevěříte vlastním očím, co to právě vidíte na těchto obrazovkách, na vašem monitoru nebo mobilních zařízeních, ale ano, jsem to já, pan Generix a další díl Forestu. Takže jdeme na to. Takže abych byl trošku upřímnej a nevím, co jsem dělal v minulém díle, vím, že jsem tady postavil tuhle tu základnu, základnu, ale to je tak všechno. Vůbec se mi to nelíbí, jo. Vidím, že tady mám dost hlad, takže se nakrmím tady bobulí. A co by mohla být náplň tohle dílu, to vám sám upřímně vůbec neřeknu, protože vůbec, ale vůbec nevím. <laughs> je to smutný, ale je to tak, ale řekl bych, že hlavně si musíme postavit místo, kde máme spát, protože jsem si to místo momentálně zničil. A nechci to zbytečně obkecávat a půjdu radši stavět, protože den tady utíká velice rychle a nebudeme tady zbytečně ztrácet čas, takže jdeme na to. Myslím si, že na spaní nám bude stačit tady ta malinká část. Ok, potřebujeme sedm klád a ještě pár styků. Vlastně styky už máme, takže jenom kamene. Oh shit, viděl jsem tady přeběhnout našeho nahatého maníka, což se mi teda upřímně vůbec nelíbí, ale budeme to muset akceptovat, protože jsme bohužel v jejich prostředí, které se pokusíme, ale zcivilizovat, takže snad nám dají šanci. Oh shit, naháč se nám vrátil. Já radši za sebou zavřu. Tak... Náš noční hotílek máme postavený. do se podívat, jestli nemáme vodu, bohužel přes noc nepršelo, takže máme smůlu a budeme si muset najít něco jiného. A teďka uvažuji, že bych tady mohl postavit něco na logy, ale teďka si vlastně uvědomuji, že je to asi zbytečné na styky, takže to mezi tím naházím do našeho vozíku. A máme tady kontakt. Tady někdo bude muset umřít, no. Buď to budu já, nebo ty, kamaráde. Vyber si. Ale já to teda nechci být, ti řeknu. Ty nesmrtelná paštiko, ty vole. Jak je to možný, že žije ten parchant? Mám už fakt málo HP. No a radši se vydal na cestu útěku, z čehož nejsem moc šťastný, ale... Doufám, že nepřinesou ostatní, jako to dělají vždycky prvý ti jedni. Já si zase hodím Medik. A teďka jsem si tady všiml, že nemám dostavenou, nemám dostavené místo na schovávání kostí, takže to bychom měli rychle napravit a najít si nějaké styky, takže tady jich máme poměrně dost. Tady máme poslední styky, které jsme potřebovali, takže velká paráda. Takže super, hodíme si tady nějaké kosti, začíná nám pršet, což je super věc pro to, když si potřebujeme nabrat vodu, takže budeme mít další zásobu. Já tento lok, aby mi to nezavázel, hodím e, do našeho vozíku. Tak, vozík si radši odvezu. Necháme si ho tady. E, tohle stejně bude taková jenom počáteční stavba. Já tady určitě nemám v plánu zůstávat delší dobu. Tohle bylo respektive spíše na to, ať e, tady máme kde žít kratší dobu. Já mám totiž pánu, plánu e, se přestěhovat kompletně směrem k dolu, k řece nebo k moři. Protože za mě tam jsou opravdu pěkné místa, kde by se kdalo bydlet. Schválně mě zajímá váš názor, kde si myslíte, že by bylo super se zabydlet. Myslíte si, že třeba tamhle uprostřed té řeky uh, by mohlo být cool, jelikož domorci se tam nedostanou. A myslím si, že by to mohlo být celkem v pohodě, udělat si tam nějakou lodičku nebo takhle. A tady je nějaký malý ostrůvek, ale nevím, jestli by nám to stačilo na to, si tady jako reálně něco postavit, protože tady toho místa teda, abych řekl, pravdu moc není. Ale kdybychom si tady udělali vyvýšenou platformu, tak bychom si tady toho reálně mohli postavit více, protože jediné, co nám tady vadí, jsou ty kameny. A pokud se dostaneme jakoby nad ty kameny, tak bychom si tady mohli udělat nějaký pěkný baráček, jelikož vlastně tady přes tu vodu. Se ti domorodci nedostanou. Ale můžeme se podívat ještě směrem dál a uvidíme tedy, co tam je. No, ale teďka, jak se na to dívám, tak tahle ta stavba, nebo respektive tenhle ten ostrov je až moc blízko tomu břehu. Takže já si myslím, že nejlepší bude prvně postavit platformu na tamhle tom ostrově. No a potom uvidíme, kde se potom naše kolonie rozroste. Jediné, co mi teďka momentálně napadá, je to, že byste si mohli udělat jakousi obranu, jako až na to, až ten debílek vypadne odsaď, já si musím trošku nabrat energie, takže si tady sednu na rychlo. Chceš se prát a pak mi zdrháš. Pojď sem, teď chcípneš, ti říkám. Rozděláme oheň a hodíme tam tady tohle toho uličníka, protože potřebujeme kosti. Jídla teda máme dost, takže to tady putneme. A máme tady nějakou vodu? Nemáme, přestože pršelo. Do toho našeho kruníře se nechytla žádná voda, což mi teda celkem štve, abych byl upřímný, ale tak co se dá dělat, že ano? A co máme tady? Aha, tady máme na zbraně. Jo, jo, já jsem to vlastně minule trošku posral, postavil jsem tady něco, co jsem nechtěl, no ale... To vlastně se občas stávají těm lepším, že ano? <laughs> Jinak omlouvám se teda, že tohle to bude určitě kratší díl, protože, jak říkám, tohle je teprve začátek a nemám ani rozmyšleno, co dělat v tomhle díle, takže pod tohleto video napište, co mám za challenge dělat v tomhle tom, nebo respektive v dalším díle. OK, takže pokud chcete nějaký challenge, jestli mám zajít do tamhle té jeskyně, najít tamto, nebo tamto, nebo zabít něco, nebo najít něco, tak určitě napište do komentářů, ať vím, ať je sranda do příštího videa. OK, tady nevím, jak to teda udělat, asi to... Uděláme klasickým stylem logů. Takže asi nějak takhle. To je celkem OK. Nevypadá to špatně za mě. Že to by se teoreticky dalo. Já tam teda hodím ty poslední logy, které jsem si nechal u vozíku, samozřejmě nevím, kam chodím. Tak a počkáme na tu dobu, než se budeme moci vyspat, protože dělat takovýhle ty věci ve tmě se mi opravdu nechce. Takže si za sebou pěkně zavřeme a půjdeme se podívat, za jak dlouho můžeme spát. Což je hnedka za moment, takže Super věc. Tak, už máme ráno. Vidím, že máme hlad, tak se nadlábneme. Co mi trošku štve, že vážně nemáme žádnou vodu. Což je dost na nic, musím upřímně říct. A napití nemáme ani nic s sebou. Což je taky pěkně na nic. Takže prvně si musíme najít nějakou vodu. A jelikož jsem to dlouho nehrál, tak nevím, jestli je někde poblíž nějaká říčka. Což se mi teda absolutně nelíbí. Ale s bobulí máme taky trošku vody. Takže super věc že nakonec asi ani nebudeme muset jít. Teďka bude ideální nasekat pár stromů a dodělat trošku ochranu na naší věži. Ok, teď jsem se, jsem si, o, oh, to tu je jeskyně. Ok, tak to jsem si ani nevšiml. Takže super věc, super poznatek, takže asi trošku máme i plán do dalšího videa. A vy mi dejte určitě vědět, co je tohleto za jeskyně, protože já absolutně nemám žádnou šajnu. Aha, super, spadlo mi tam log a nemůžu ho vydat protože je v jeskyně. OK. Hm. Dobře, tak máme posekané asi čtyři stromy. Takže cestou k našemu vozíku si vememe klady, ať to najdeme zbytečně s prázdnou, že ano? Trošku ať se nám tady sešel, což se mi teda absolutně nelíbí, teda musím říct. Jako většina věcí, co se mi ve Forestu nelíbí. OK, jděte pryč, jděte pryč, jděte pryč, jděte pryč, jděte pryč. Tak, takže super věc, máme tady všechny. A udělám si kemfer, ať z nich můžu hnedka získat kostičky. Udělám si ho asi tady, A na to potřebuji dva styky, takže musíme cestou ještě splašit dva styky. Mezitím, jak budeme zhánět styky, eh, naházím nějaké ty klády do našeho vozíku. Vezmeme to všechno pěkně při jednom a máme hotovo. Parádička. Aspoň máme nějakou menší obranu, než když tady přijdu a začnu hnedka do toho bušit, tak by nám spadla celá věž, což by se nám teda asi vůbec nelíbilo, ale co naděláme. Teď už to máme pěkně obrněné, takže se nás to netýká. Tak tady máme dva styky. Nádhera, zapálíme si to a hodíme si tam naše mrtvolky. No musím říct, že tenhle ten díl není asi moc záživný, ale byl potřebný, protože se nám tady stalo dost potíží v podobě několika nepřátel, jak můžete vidět, což byla opravdu velká potíž. No a dokončili jsme tady obranu na naší věži a do příštího dílu se budeme muset modlit, aby nám trošku nakapala voda do našeho krunýře, protože být tady bez, bez vody je celkem ohubu, jak se říká. když, jak jste si mohli všimnout, vodu jsem si natěžil z bobulí, takže naštěstí to nedopadlo tak špatně. No a teďka si už jenom pozbíráme kostičky, které potřebujeme a naházíme si je tady krásně do jednoho místa, ze kterého si potom uděláme armor. Takže. To, že se nám přihodilo neštěstí, bylo nakonec k něčemu dobré, takže jsem za to rád. Akorát ty lepky jsou nám k ničemu, musím říct, ale to nevadí. Že těch kostí tady máme teďka opravdu dost. No a já si myslím, že ideální čas na to ukončit tady tenhle ten kratší díl, bych řekl, když nevím, jestli bude kratší při střívání, ale nudnější asi určitě, ale bylo to třeba, jak jsem zmiňoval, tak já teda doufám, že vás tento díl bavil a určitě očekávajte i další díly, které určitě přijdou a napište tady, co chcete za další challenge, abych splnil v těch dalších videích, takže děkuji za zhlednutí a čego.